Ahoj, ahoj, lidi, zdraví vás Luk u nového videa. Dnes tu máme tutoriál na wix.com. Vlastně v tomto videu si ukážeme základy úplně s Wixem. Uděláme si svůj web pomocí šablon, ale hotový šablon, jako jsou například tyto. A projdeme si základních pár kroků, vlastně od úplné registrace až od registrace po vlastně tu tvorbu webu. Takže vlastně projdeme si registraci, co potom nastavit správně, jak se potom ještě s tím webem pracuje. Takže to je tak nějak shrnutí toho videa, toho tutoriálu spíš, co nás teď čeká. A teď se pojďme podívat na tu registraci. Tak, a jak na registraci? Na registraci je strašně jednoduchá, dáme si login, sign up. Žádné dlouhé formuláře, to se mi na tom strašně líbí, že opište kód, tohle, v žádném případě. Pro registraci na Wix vám stačí e-mail a heslo, které si zadáte. Všem pozor, ten e-mail si Wix přebere podle sebe, a to tak, že třeba pokud budete mít web, pokud teda se zaregistrujete, tak se vám vezme třeba, pokud máte e-mail, já teď nevím, třeba lulusila27, tak prostě ta lulusila27 bude i na začátku vašeho toho odkazu na ten váš web. Takže třeba www.lulusila27.wix.com a až název toho webu, protože těch webů můžete mít samozřejmě víc, což je úžasný taky. Takže sem dáme třeba YouTube web zavináč třeba Google. Já to dělám takhle na schvál. Já samozřejmě vím, že se Google píše jinak. A sem dáte nějaký heslo. Teď všem klikneme na Go a jdeme k dalšímu kroku, a to ke kroku nastavení. Ano, ke kroku nastavení. A teďkon hned, jak jsme klikli na Go, tak už zde máme Welcome to Wix, takže teď už jsme v tom nastavení správným. Tady máme, můžeme si vybrat, ale my tohle jednoduše přeskočíme. Ano, přeskočíme a dáme Go. Tak, tady si můžeme tedy vybrat, jak bych to řekl, tady si můžeme vybrat z těchto šablon, ale my si dáme New. Tak, máme tady nové šablony. Ty šablony si můžete zvolit jakoukoliv, je jich tady přes asi 100. Tady se to posouvá, tady si můžete cokoliv z toho vybrat. Prostě u všech je nejméně 3, tam jsou u všech. Můžete i si udělat i Facebook stránku přes Wix. A je toho opravdu strašně moc. Fakt strašně moc. Úplně šíleně. Takže my jsme si dali New a tady si z toho vybereme nějakou třeba ne, tohle to. Aha, to je komerční. Pozor, ještě jsem neřekl hlavní věc. Musíte si dávat pozor na to e-commerce a free. Vlastně být váma, takže spíš vybrám ve free, protože ty jsou komerční tyhle a za ty se platí. Takže my si třeba dáme tohle a dáme si edit. A
teďkon už, až dáme edit, tak přijdeme hned k roku v těch vlastně šablonách. Tak, tady se nám už načítá Wix. Teď jsme u dalšího kroku, tedy u kroku šablony, jak se správně má nastavit ta šablona. A jak vidíte, tady máme už přednastavenou nějakou a my to vezmeme pěkně ze zhora. Tak, teď nevím momentálně, kde to bylo, ale dáme to třeba sem. Tam si nevšimněte. Tak, vezmeme to od zhora. Tady je první nastavení stránek tedy. Tak u všech webů to je tak nějak jinak prostě, jo. Ale tady pod tou čárou už vlastně máte to, tady na to čárou máte záhlaví, které se bude zobrazovat, jak když budete mít to the band. Vlastně takhle si můžete těma page vlastně posouvat mezi těma stránkama, který si nastavíte. Takže já to dám hned zase na home, to je tahle ta úvodní. A takže si dáme page, to je tady to taková ta stránka. Vlastně tady máme home, na té právě jsme, přejmenujeme si to třeba, tady je page name, to můžete změnit, můžeme si to dát třeba klidně na domovská stránka. Tak. Potom the band. Tak si sem dáme třeba o skupině. Tak, to máte zase tady, se vám to automaticky posunulo. A takže galerie. Potom, když nás najdete pod to o skupině, tak pod tím se vám zobrazí. Setlist, ten je tady. Tak ten třeba, ten si ukážeme si, jak vymazat stránky. Tady máte prostě normálně vždycky, když chcete upravit, kliknete na to tlačítko Page Settings. A tady nahoře máte Duplicate, to je znamená, že to vlastně zduplikujete, uděláte duplikát toho, takže budete mít dvakrát tu stejnou stránku, anebo delete, což znamená úplně vymazat. V našem případě si dáme delete. Ano, tak. A vidíte, že to i odsaď zmizelo. A to bookings třeba, tam dáme kontakt. Tak, kontakt. No. Vidíte, jak je to šíleně jednoduchý. Máme tady už teda ty 3 a ještě si zkusíme vytvořit stránku. Tak, tady dáme akorát na add page a tady už si vybereme se šablon, z různých šablon a tady třeba dáme nějakou třeba tuhle, nazveme ji služby, třeba, teď si mi dá kravinu, služby, tak, dáme OK a už vidíte, že máme tady stránku se službami, podle toho, jak jsme si ji nazvali. Tak a to máme ze záložky page všechno. Tak, teďkon tu máme, se koukneme na tento zbytek záložek a ne design a plus art, settings, upmarket. Vlastně teďkon design si můžete nastavit, jaký chcete pozadí,
tady vlastně zatím, takže tady máte už nějaký přednastavený, tady všechno, třeba takovýhle, zatím můžete mít, nebo si prostě nahrát svoje, nebo ještě takovýhle, to je taky celku pěkný, nebo nějaký proužky a všechno možný. Takhle, taky ještě to je tady možný. Prostě všechno tady o tom upload a svoje image sem dáme no, obrázek tady, tak sem dáme třeba ten obrázek, change background, tak vidíte a hned to je zase něco jiného. Tady zatím máte prostě ten obrázek toho velkoměsta a zase tady je to doopravdy úplně jednoduchý, strašně moc jednoduchý. Můžete si nastavit úplně všechno, jak chcete. Tak já už si tady nechám ten obrázek a jdeme upravovat. Tady to všechno si můžete upravit totiž. Tady prostě dvakrát kliknete na ten text, kromě tohohle teda. To se nastavuje tady, těch pages, tohle. A tak sem dáme třeba YouTube, sem napíšem třeba zde najdeš snipt plný Já jsem nepřestal psát protože jsem to udělal na schvál tohle. Jak vidíte zde vlastně tady není to písmo nastavené na naše české háčky a š, je a u a tak. Takže tady vlastně už musíte nastavit písmo a to musí být Arial. Zde najdeš svět plný, potom už si můžete dělat, že, co chcete. Já tady třeba ten text absolutně nechci mít. Nechci ho tady vůbec, takže já to vymažu. Tak. A dám jenom sem. Teď se mě to nějak záhadně posunulo. Ale zas... Co s tím je? No, to nevadí. Prostě takhle si to sem můžete různě posunovat a všechno možné s tím dělat. Takže třeba sem napíšem YouTube videos .com třeba a tady už si prostě omlouvám se. Jsem si musel připnout. Tady můžete nastavit třeba tady obrázek svůj, ještě jinačí, vlastně dvakrát na to kliknete a dáte třeba, můžete si svůj zase nahrát, upload image, a nebo si tady můžete vybrat z těchto obrázků, třeba tady tohle, když už to máme velkoměsto. Tak, tady takhle, tady můžete změnit text, který vás, takže třeba přejdi co tam dáme třeba zde, tak a když to dáte, tak ještě vám to někam musí přesměrovat, takže tady dáte page, link to page, dáte třeba o skupině. Tak, potom si ukážeme, jak se na to všechno podívat. Tady si to taky upravíme. Třeba tady napíšeme welcome in my page. Třeba
nebo welcome, vítejte a hle. Prostě můžete jakkoliv, cokoliv, prostě všechno, jak, co chcete prostě. Tady si to můžete i... Prostě je toho tady strašně moc, jo. Tady si můžete dát jiný video samozřejmě. Dáte si akorát tady, dvakrát kliknete zase a tady dáte toho videa prostě nějaký jiný. Pokud jako nejsem si zrovna dvakrát jistý, ale prostě dáte, jo, jsem si jako jistý tímhle s tím, ale jako nějakým videem prostě, jak si tam dáte prostě na YouTube si najdete na své video a prostě vložíte to sem a tady prostě to video budete mít. To všechno příště vám ukážu v tom trošku větším. Pro dnešek těch informací už stačí, ještě si tady uděláme tohle dole a příště už si uděláme ale svůj vlastní web a to pomocí takzvaných prázdných šablon. Já vám děkuji moc za shlédnutí a doufám, že vám tohle pomohlo. Pokud jste s tím tutoriálem nějakou tu vaší stránkou vytvořili, tak budu jedině rád, pokud mě na ní pošlete nebo dáte do komentářů odkaz. A to je asi všechno. Takže já vám děkuji moc za shlédnutí, můžete dát palec nahoru nebo dokonce i odběr. A takže čauec.